Dobré ráno, je přesně 7.15, to je úžasný, jste na čas. Je vidět, že jsme v podnikatelské prostředí. Dneska nás hned čeká ostrý start. O původu zla, kdo by řekl, že brzky rádi vstávání je zlo, ale budeme mluvit o něčem podstatnějším. Je to jedno z mých oblíbených témat, protože spousta lidí přemýšlí nad tím, proč se dobrým lidem dějí špatné věci, proč se dějí na světě špatné věci. Často se připisují o tom Bohu, že kdyby Bůh byl, tak by se přece tyto věci nemohly dít. A my se chceme dneska podívat, kdo za tím vším stojí a jaká je realita. A tím pádem už si předat slovo Oslovi. Těšíme se na to, že do snídaně si ještě naladíme i takto duchovně. Tak ať to probuzení a nám něco nového přinese. Tak já vám chci popřát Boží požehnání v pokračování našeho studia biblických témat. Tedy, jak už bylo řečeno, původ zla odhalen, klíč k porozumění nespravedlnosti. Jaký je původ zla? A ne-li Bůh, kdo tedy je zodpovědný za všechny nespravedlnosti a zlo? Víte, já jsem přesvědčen po 25 letech studia Bible, že nemůžeme správně pochopit charakter milujícího Boha, aniž bychom pochopili biblickou podstatu vesmírného konfliktu mezi dobrem a zlem. A tak jako vždy na úvod každého bloku i tentokrát poprosím, abychom sklonili naše hlavy ke krátké modlitbě. Náš dobrotivý a láskyplný nebeský Otče, děkujeme ti za to, že ty nás přesně upozorňuješ na to, že jsou tady i síly zla, které působí na této zemi, a proto i to téma, které teď budeme studovat, je velmi důležité, abychom porozuměli tomu, jak je možné, když ty jsi tak dobrý a láskyplný, že lidé častokrát prožívají nespravedlnosti v tomto světě. A tak tě prosíme, aby k tomuto tématu si nám z Bible dal správné porozumění tomu, co se vlastně odehrálo, co se děje a jaký vliv to má na naše životy, na každého jednoho z nás. Děkujeme ti za to, Ježíši Kristu, a prosíme tě o přítomnost tvého svatého ducha. Amen. Začneme takovým obyčejným příběhem. Klára Andersonová pracovala jako služka v San Francisku. Byla to velmi vlídná a svědomitá žena. Jednoho dne, co 15 let pracovala pro jednoho klienta, tak zmizela. Prostě se ztratila. A po několika dnech pátrání, jakoby zázrakem, se podařilo najít v horách nad San Franciskem. Když reportér, který nakonec našel, s ní udělal interview, tak Klára řekla toto. Podívejte se, nikomu na mě nezáleží. Jsem jen služka. Jedna z tisíců ve společnosti, která dělá podřadnou práci. Můj život nemá cenu. Nemám blízké příbuzné, nemám rodinu, ani přátelé. Jsem osamělá a nechci žít. Nemám vůbec nikoho, s kým bych si mohla promluvit a otevřít mu své srdce. Tak mě to nechte umřít, protože na mě nikomu nezáleží. Jak mohl Bůh něco takového dopustit? Tak často zní zoufalé volání mužů a žen, prožívajících smutek nebo nespravedlnost. Při jednom z nedávných výzkumů, který se týkal Pána Boha, byla lidem položena otázka. Kdybyste se Boha mohli zeptat na jednu jedinou věc, jak by zněla vaše otázka? A tady jsou příklady dvou nejčastějších otázek, které by položili miliony lidí. Bože, opravdu ti na mě záleží? To je ta první. A ta druhá, Bože, když jsi tak dobrý, proč je tolik nemocí, utrpení a předčasné smrti v našem světě? Jestliže chceme pochopit, proč je v našem světě tolik nespravedlnosti a bezpráví, musíme pochopit podstatu velkého sporu mezi dobrem a zlem. To jsou ty opravdové, reálné hvězdné války, o kterých se budeme bavit. Podívejme se proto, co k tomu říká Bible. Nabízí se ona logická otázka. Jestliže tedy problémy a zármutek na svět nepřináší milující Bůh,
Kdo je tedy zodpovědný za všechny tragédie, které potkáváme na každém kroku? Bible nám ukazuje, proč se to všechno děje. Ježíš vyprávěl příběh, jakési podobenství o farmáři, který na svém poli zasel dobrá semínka. Ale nevyrostla jenom dobrá semínka, nýbrž i zhoubný plevel. Toto podobenství máme v Matoušově evangeliu ve 13. kapitole. Ve verši 27. si můžeme společně přečíst. Přišli sluhové toho hospodáře a řekli mu: Pane, což pak si nezasel na svém poli dobré semeno? Kde se vzal ten plevel? Chtěli vědět, odkud se vzal ten plevel. A Ježíš potom o nějaké verše později vysvětluje smysl toho podobenství a říká: Rozsévač, který rozsívá dobré semeno, je syn člověka, tedy Ježíš Kristus. A pole je tento svět. Dobré semeno, to jsou synové království. Plevel jsou synové toho zlého. A Kristus dodává: nepřítel, který jej zasel, je ďábel. I když tedy Bůh se pokouší ukázat lásku, dobrotu a milosrdenství, je zde i jiná síla, která na tento svět přináší pohromy, nemoci a smrt. A to je do života Božích dětí. Poslední kniha Bible, kniha Zjevení, Zjevení znamená odhalení, takže to není žádná apokalypsa v negativním slova smyslu, ale veskrze v pozitivním. Takže tato kniha nám vlastně říká, jak to všechno začalo a proč to následně způsobilo tolik problémů na planetě Zemi. Objevíme totiž původ zla. Možná vás překvapí, ale v nebi jednou došlo k válce. Ne tedy k takové válce s konvenčními zbraněmi, jak známe tady na naší zemi. Jednalo se o pomlouvačnou válku ve formě falešného nařčení Božího charakteru, jak ještě budeme moci pochopit. Zjevení 12. kapitola 7. až 9. verš. A strhla se bitva na nebi. Michael a jeho andělé se utkali s drakem. Takže tady na jedné straně Michael a na druhé straně drak. A Michael znamená ten, kdo je jako Bůh, ten, kdo je rovný Bohu. Takže kdo může být Michael? Je to jenom jiné jméno pro Ježíše Krista. Takže Michael a jeho andělé se utkali s drakem. A tady můžete číst drak i jeho anděle. Takže i drak má svoje anděly. Drak i jeho andělé bojovali, ale nezvítězili a nebylo již pro ně místa v nebi. A veliký drak, a tady Bible identifikuje, o koho se jedná, ten dávný had, to je odkaz na příběh z rajské zahrady, zvaný ďábel a satan, který sváděl celý svět, byl svržen na zem a s ním i jeho anděl. A můžeme se ještě povšimnout, jak zjevení 12. kapitola představuje ďábla. Ve verši 3. a 4. můžeme číst: Tu se ukázalo na nebi jiné znamení. Veliký ohnivý drak s 10 rohy a 7 hlavami a na každé hlavě měl královskou korunu. Tím se představuje, že on je tedy vládcem, skutečným vládcem dočasným tohoto světa. A ocasem smetl třetinu hvězd z nebe a svrhl je na zem. Zjevně tedy jedna třetina andělů, což nemusí být matematicky přesně třetina, ale je to významný počet, méně nežli polovina. Zjevně jedna třetina andělů v nebi následovala tohoto podvodníka, který se původně jmenoval Lucifer v jeho spouře proti Bohu. A ve starém zákoně je Lucifer přirovnán ke králi Týru a píše se o něm toto. Ezechiel 28. kapitola, verš 12 a 14. Byl si věrným obrazem pravzoru, plný moudrosti a dokonale krásný. Byl si v Edenu, v zahradě Boží, ozdoben všemi drahokamy. Byl si zářivý cherub ochránce, tedy bytost s nejvyšším postavením. Cherub ochránce, to jsou pouze dva andělé, kteří stojí u Božího trůnu. Pobýval si na svatém hoře Boží. Procházel se z uprostřed ohnivých kamenů.
Lucifer byl krásným, nádherným andělem, stvořen dokonale ve všech ohledech. Byl andělem, jak jsme si už řekli, který stál vedle Boha jako cherub ochránce. Nicméně evidentně nebyl spokojen se svým postavením, i když jako stvořená bytost už vyšší postavení mít nemohl. Ale on měl postavení až po Bohu, ale on chtěl být jako Bůh. A tak také sám narušil svůj úzký vztah s Bohem. Bůh řekl Luciferovi, pořád jsme u Ezechiela, 28. kapitola, verš 15. Na svých cestách si byl bezúhodný ode dne svého stvoření. Čili Lucifer byl stvořen jako dokonalá bytost. Dokud se v tobě nenašla podlost. Pro tvou krásu se stalo tvé srdce domýšlivý. Pro svou skvělost si zkazil svoji moudrost. A tak tento vysoce postavený anděl zatoužil po slávě a poctě, která patřila výhradně Bohu. Hladověl pomoci. Našel v sobě opovážlivost vyzvat svého stvořitele o nadvládu nad celým vesmírem. Protože o to se ve skutečnosti jednalo. Poslouchejme pozorně. Další text máme u proroka Izajáše ve 14. kapitole. Jak jsi spadl z nebe, špitivá hvězdo. Tady vidíte, že hvězdy jsou v podstatě symbolické označení pro anděly v tomto kontextu. Jak jsi spadl z nebe, špitivá hvězdo, jitřenky synu. Jak jsi sražen k zemi. A v srdci jsi říkal, vystoupím na nebesa, vyvýším svůj trůn nad Boží hvězdy. Víte, tady nám Pán Bůh odhaluje něco nesmírně zásadního. Tady odhaluje jeho motivy a pohnutky. V srdci jsi říkal, že budeš něco více, než jsou ostatní stvoření anděle. Vyvýším svůj trůn nad Boží hvězdy. A pak je tam dokonce napsáno, s nejvyšším se budu měřit. Tedy v Luciferovi byla touha poměřovat se samotným Bohem. Netrvalo dlouho a Lucifer začal šířit nespokojenost mezi ostatními anděly. Pomalu ale jistě se snažil podkopat Boží lásku a spravedlnost, tedy základní principy, na kterých stojí Boží vláda v celém vesmíru. Principy Boží lásky a spravedlnosti jsou vlastně vyjádřením neměnného Božího charakteru. Takže nebem se začala šířit spoura. Možná se někdo diví, no a proč Bůh nezničil Satana? Satan znamená Boží odpůrce. Proč ho nezničil hned? Bůh to mohl udělat takhle. No ale co by se, kdyby to Bůh udělal, co by se stalo s ostatními anděly? Protože ďábel znamená pomlouvač a ďábel pomlouval Boží charakter. A sloužili by ostatní andělé pak Pánu Bohu z lásky? A nebo ze strachu, když by Lucifera zničil. Víte, Pán Bůh nestojí o službu ze strachu. Ježíš přijímá jenom dobrovolnou službu, která vyvěrá z nesobecké lásky. Protože jenom takové vztahy přetrvají na věky. Co by se stalo, kdyby nám Bůh vzal možnost svobodného rozhodování? Už bychom byli, dneska žijeme v době umělé inteligence, takže už bychom byli jenom takovými roboty. Přátelé, kdo z vás máte děti? Tak je to velká část z vás. A chtěli byste mít na místo občas zlobivého dítěte vždy na slovo poslušného robota? Víte, já bych to taky nechtěl, protože už by tam nebyl žádný vztah, žádná opravdová láska. Už by to vlastně nebylo dítě. A i když jsme rozumem, prostorem a časem omezené bytosti, tak nám to přesto dochází. A Bůh ve své podstatě nezměrné lásky by nikdy nestvořil bytosti s takzvaně vynucenou poslušností. Bůh se může radovat jen v láskyplném vztahu se svými stvořenými bytostmi, které ho uctívají proto, že ho milují a důvěřují. Bůh jako pravá láska vždy dává svobodu. A svoboda sebou logicky přináší riziko
možného zneužití. Aby Bůh neporušil své principy lásky a spravedlnosti, aby obhájil svůj charakter, tak musel Satanovi něco umožnit. No a to, aby obyvatelům všech vesmírných světů, obyvatelům celému vesmíru, aby jim představil způsob vlády, jak by vládl on. A je nesmírně smutné, kam až Lucifer zašel ve svých postojích a padlí andělé s ním. Takže jak jsme se mohli z Bible dozvědět, bitva začala v nebi. A ještě není u konce, pouze změnila své místo. A tak naše planeta Země je nyní územím, na kterém se odehrává ten velký spor mezi dobrem a zlem. Územím, kde vlastně ten boží odpůrce Satan představuje svůj způsob vládnutí. Jako Ježíšovi následovníci jsme se stali, jak říká první list Korinským v Novém zákoně, 4. kapitola, podívanou světu, andělům i lidem. Před přibližně 6000 lety, jak učí Bible, vyšla Země z rukou Stvořitele v celé své kráse a dokonalosti. A Satan si zjevně myslel to samé, protože viděl tuto planetu jako kořist, kterou stojí za to získat. A tak se jí pokusil zmocnit v její křehké kráse jakožto nově narozeného světa. Adam a Eva byli stvořeni jako dokonalé bytosti, ale nebyli zproštěni možnosti omylu. Mohli se rozhodovat, jestli budou milovat a následovat Boha, anebo nikoliv. Jejich věrnost měla projít zkouškou, spočívající v přístupu k jednomu stromu v zahradě Eden. A Pán Bůh, jak to dělá vždy, je předem varoval. První kniha Mojžíšova, tedy kniha Genesis, 2. kapitola, popisuje toto varování. Bůh jim řekl, z každého stromu zahrady smíš jíst. Ze stromu poznání dobrého a zlého však nejes. V den, kdyby z něho pojedl, propadne smrti. Jinými slovy, něco se v tobě geneticky změní. Už nebudeš nesmrtelný, ale staneš se smrtelný. Vypadalo to jako rozumný požadavek a první lidé se museli cítit docela bezpeční. Ale člověk je nejzranitelnější právě tehdy, když si sám sobě namlouvá, že se mu nemůže nic stát a přestane být obezřetný. A to se stalo Evě. Satan využil své nadpřirozené lsti, aby ji nalákal. Víte, tento nepřítel nikdy nepracuje otevřeně. Je velmi zákeřný, používá organizace, lidi nebo různá média a v tomto případě použil jako médium v přestrojení hada. A Eva se nechala oklamat. Nenapadlo ji, že slova mluvícího hada vlastně pocházela od Satana. Maskovaný ďábel se jí zeptal. Tento příběh nacházíme v 3. kapitole knihy Genesis. Jakže Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Jak rozumíte, přátelé, této otázce? Z kolika stromů v zahradě jim Bůh zakázal jíst? Z jednoho. A jak jedná Satan? Ten Bůh je tak strašný, že nemůžete jít ze žádného stromu v zahradě. Víte, a to je ten největší podvod v dějinách lidstva, který se táhne do dnešních dnů. Ďábel stále vykresluje Boha ve falešném světle. A my jako lidé máme tendenci častokrát tomu věřit. Ale žena hadovi odvětila. Ona se Pána Boha hned zastala a řekla, plody ze stromu v zahradě smíme. Jen ne plody ze stromu, který je uprostřed zahrady. Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Had ženu ujišťoval. Víte, a tady je další nebezpečí, když se dáte s ďáblem do řeči, takzvaně do debaty. Had ženu ujišťoval nikoliv, nepropadnete smrti. A tak když Eva naslouchala hadovi, tak jí muselo napadnout, že říká přece něco jiného, než co jí řekl Bůh. A had zřejmě vycítil, že Eva byla zmatená, proto rychle dodal. Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako Bůh znát dobré a zlé. Být jako Bůh, to vrtalo Satanovi v hlavě jako zžírající touha.
na které sám ztroskotal. Víte, také mě nějakou dobu vrtalo hlavou, jak mohl Satan získat třetinu božích andělů v dokonalém a bezhříšném prostředí nebe do spoury proti Bohu. A právě v příběhu Adama a Evy jsem nalezl odpověď. Ďábel je pořád stejný. Vykresluje nespočtem způsobu Boha ve falešném světle. A žel, Evu se mu podařilo svést tak jako množství božích andělů předtím. Žena věděla, verš 6. říká, žena viděla, že je to strom s plody dobrými k jídlu, lákavý pro oči. Víte, častokrát hřích je lákavý pro oči. Strom slibující vševědoucnost vzala tedy z jeho plodu a jedla. A Eva nabídla je Adamovi. A Bůh, nebo Bible, vydává svědectví, že selhal i Adam. A tak Adam s Evou neuspěli v boží zkoušce věrnosti a lásky. Možná si říkáme, tak jednoduchá a lehká zkouška, ale myslím si, že asi bychom na tom sami nebyli lépe. Zakrátko zjistili, že všechno je jinak, než jak sliboval nad. Když se onen tragický den v dějinách této planety blížil ke konci, tak Bůh přišel jako obvykle během příjemného večerního vánku a volal Adama s Evou. Víte, do té doby to vždycky pro ně byla nejkrásnější chvíle celého dne. Příležitost procházet se a mluvit přímo s Bohem, který je stvořil. Ale tento den se stalo to, že utekli a skryli se. Pádem do hříchu totiž ztratili pokoj s Bohem a najednou pocítili strach. A slovo hřích, když bychom ho přeložili do češtiny, tak ho můžeme přeložit, že buď to je minout se cíle, anebo sejít z cesty. To je význam slova hřích přeloženého do češtiny. A to je také logické vysvětlení pro chování prvních lidí, kteří se domnívali, že snad vševědoucí Bůh neví, kde jsou. Nakonec se Adam pomalu vyškrabal ze svého ukrytu v zahradě a přiznal ve verši 10. Uslyšel jsem v zahradě tvůj hlas a bál jsem se, protože jsem nahý, ukryl jsem se. Adam se nikdy předtím nebál, ale strach je nyní konkrétním výsledkem hříchu. Člověk se začal Boha obávat. A Bůh odpověděl v 11. verši, nejedl jsi z toho stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst? Věděl to Bůh? No věděl. Ale přesto dává člověku příležitost, aby se zamyslel a odpověděl. Podívejme se, jak Adam odpověděl. Žena, kterou ty jsi mi dal, aby při mě stála, tak ta mi dala z toho stromu a já jsem jedl. Několik hodin předtím byl Adam ochoten s Evou zemřít. A nyní ji začíná obvinovat. A nejenom to, dokonce viní Boha z toho, že ji stvořil. A takhle hřích rozvíjí dokonalou lásku. Ale ani Eva na tom nebyla lépe. Pán Bůh se jí zeptal, co to udělala? A ona odpověděla takto. Had mě podvedl a já jsem jedla. Eva to taky jinými slovy svedla na Boha, protože řekla, do průšvihu mě dostal had a mimochodem toho si přece stvořil ty, ne? A tak Adam s Evou se stali smrtelnými lidmi. Ještě týžden byli odsouzeni k tomu, že jednou zemřel. Bůh vyhnal Adama a Evu z rajského domova, aby nemohli jíst více ze stromu života a žít tak jako hříšníci věčně. Ďábel jim totiž nalhal, že nezemřel, ale Bible říká, Genesis 5. kapitola, verš 5. všech dnů Adamova života bylo 930 let a umřel. Adam zjistil příliš pozdě, že ďábel je, jak řekl Ježíš, lhář a otec lži, tedy ten, kdo je původcem veškeré lži. Přátelé, je strašně snadné svádět na Boha všechny pohromy a bolesti tohoto světa, ale do skutečnosti je za všechnu tu spoušť zodpovědný boží odpůrce. Když Ježíš jednou v sobotu vyučoval v synagóze, tak si všiml nemocné ženy, která byla zcela ohnutá kvůli zmrzačeným záhům. Zželalo se mu jejího ubohého stavu a uzdravili.
Nemilosrdní náboženští vůdcové ho okamžitě kritizovali, protože ji uzdravil v sobotu, den, kdy má docházet k uctívání Boha. Ale Ježíš jim odpověděl takto. Máme to zapsáno v Lukášově evangeliu ve 30. kapitole. A tato žena, dcera Abrahamova, tedy dcera vyvoleného židovského národa, a teď Ježíš říká, kterou držel Satan spoutanou po 18 let. Neměla být vysvobozena z těchto pout v den sobotní. Ježíš jasně řekl, že to byl Satan, kdo držel tuto ženu spoutanou nemocí po 18 let. Ve skutečnosti tedy Kristus vidí příčinu jejího utrpení právě v Satanovi. Mstivý ďábel je tedy onou zlověstnou silou za všemi nemocemi a utrpení, bolestí a smrtí. Jeho strategii nenajdeme nikde odhalenou lépe, než v rozmluvě ďábla s Bohem v prvních dvou kapitolách knihy Job. Přátelé, kniha Job je pro lidi ve všech generacích úžasným povzbuzením, vysvětlením a také i odhalením původu zla. Je také oním klíčem k porozumění nespravedlnosti. Děj se odehrává dávno po Satanově pádu. Na zemi ten zemi již považoval za své vlastnictví, které získal podvodem a lstí. A první kapitola knihy Job popisuje, že v určený den přišli před Hospodina Boží synové. To tedy znamená, jedná se o jakési vesmírné představenstvo, kam se dostavili zástupci všech stvořených světů, na kterých je život. Zasedala jakási nebeská, chcete-li, vesmírná rada. Ale přišel tam i Satan. Pochopili jste správně, Satan přišel nepozván na setkání Božích synů. Víte, ďábel totiž jinak než nepozván ani chodit neumí. Hospodin se Satana zeptal ve verši 7. Odkud přicházíš? Můžeme pochopit onu skrytou otázku. Kdo tě sem pozval? Jakým právem jsi sem přišel? A Satan Hospodinu odpověděl. Procházel jsem zemí křížem krážem. Ďábel ukradl vládu nad planetou Zemí. A tak převzal Adamovu pozici. Protože jinak by tam byl Adam. Představitelé jiných světů, kteří předstoupili před Hospodina tak, jako by předstoupili Adam za naši zemi v případě, že by neselhal. Nicméně Satanův nárok na to, aby reprezentoval zemi, nezůstal bez připomínky. A Hospodin mu řekl, zdali pak si všiml mého služebníka Joba, nemá na zemi sobě rovného. Je to muž bezúhonný a přímý, bojí se Boha a vystříhá se zlého. Přátelé, to je naprosto fascinující hodnocení Joba samotným stvořitelem. A Satan ale Hospodinu odpověděl. On samozřejmě věděl moc dobře, kdo je Job. A tak mu řekl, což pak se Job bojí Boha bezdůvodně? Bát se Boha znamená mít ho v úctě, respektovat. Ale jen vztáhni ruku a zasáhni všechno, co má. Hned ti bude do očí zlořeče. Jaká to výzva? Satan tvrdil, že Job byl Bohu věrný jen z vypočítavosti. Obvinil Joba, že slouží Boha, že slouží Bohu jenom z prospěchu. Ne proto, že by Boha upřímně miloval a důvěřoval. Jinými slovy, ďábel zpochybnil Jobovy pohnutky. Stalo se vám to už někdy v životě? Že jste se snažili udělat něco dobrého a někdo jiný zpochybnil vaše motivy a pohnutky? Jak se proti tomu můžete bránit? Jenom čas může ukázat, jak to doopravdy je. Hospodin na to Satanu odpověděl, nuže, měj si moc nade vším, co mu patří, pouze na něho ruku nevztahuj. A Satan od Hospodina odešel. Víte, odešel natěšený, aby vztáhl ruce na Jobův majetek a na Jobovu rodinu. Job neměl ani tušení o tom, co se odehrálo v nebeské radě. A tak postupně přicházely zkoušky. Při té první šebovci ukradli Jobův dobytek a pobili jeho čeleď. Pak přišla druhá rána. Blesk zničil Jobovy ovce i pastýře.
A pak třetí, přišli Kaldejci a ukradli Jobovy velbloudy a povraždili čeleď. A pak přišla ta nejhorší zpráva. Tornádo zničilo dům nejstaršího Jobova syna. Právě tam probíhala narozeninová oslava všech 10 Jobových dětí a všichni přišli o život. Jaké nepředstavitelné utrpení pro toho věrného, pro tohoto věrného Božího muže. Job byl jedním z největších podnikatelů dávnově. Mohl se myslet, že mu Hospodin vzal majetek a způsobil všechna trápení. Nevěděl, co se odehrávalo za scénu. Nevěděl, že to udělal ďábel. A i když Job byl zoufalý a nešťastný, tak přesto jeho věrnost Bohu se nezměnil. Ve verši 21. můžeme číst, když Job hovoří se svojí ženou, Hospodin dal, Hospodin vzal. Jméno Hospodinovo, buď požehnán. Ačkoliv nemohl pochopit všechnu tu tragédii, která mu vzala děti a majetek, přesto důvěřoval Boží dobrotě jako předtím. Ale vrahově od začátku, jak Bible nazývá Satana, to stále nebylo dost. To nebyl spokojen, protože Job stále důvěřoval Bohu. Jeho cíl nebo ďáblův záměr se stále míjel účinkem. A tak vyzval Pána Boha znovu. Ve druhé kapitole říká ďábel Hospodinu, za sebe samého dá člověk všechno, co má. Ale jen stáhni ruku a dotkni se jeho kostí a jeho masa. Hned ti bude do očí zlořečit. Hospodin na to Satanovi odvětil, nuže, měj si ho v moci, avšak ušetři jeho život. Ten Bůh může dopustit zkoušku. Ale také může říct, že tohle je limit pro tu zkoušku a dál už ten nepřítel nemůže. A tak těžká zkouška přetrvávala. Všechno se mělo ještě zhoršit. Zůstane Job stále věrný Bohu, anebo už ne? Satan od Hospodina odešel a ranil Joba od hlavy až k patě ošklivými dřeny. Takže ďábel může člověku způsobit také nemoc. Každý, kdo měl někdy dřet, ví, kolik bolesti může způsobit jeden jediný. Ale věrný Job byl jimi posed od hlavy až k patě. Ačkoliv Satan připravil Joba o děti, o zdraví, o všechen majetek, Job zůstal Bohu věrný. Úžasný příklad pro všechny generace lidí na této zemi. Bible říká, při tom všem se Job nijak neprohřešil a neřekl proti Bohu nic nepatřičného. Takže kdo ublížil Jobovi? Samozřejmě Satan. Kdo mu ukradl dobytek a zabil jeho služebníky? No zase Satan. Kdo přivolal tornádo, které zničilo jeho syny a dcery? Opět to byl ďábel. Víte, Hospodin může do našeho života dopustit těžkosti, aby vyzkoušel naši věrnost a lásku. Ale Satan je tím konečným viníkem, který je zodpovědný za všechno zlo na planetě Zemi. Každý z nás jsme součástí tohoto ohromujícího vesmírného konfliktu sporu mezi spravedlností a nezákonností, mezi stvořitelem a Satanem, který tuto sporu začal. Nejsme pouhými diváky, jsme účastníky tohoto dramatu, ať se nám to líbí nebo ne. A tvrzení, že Satan je jen vymyšlený pojem nebo imaginární síla, je, přátelé, extrémně nebezpečné. A víte proč? Protože pokud bychom tomu takto věřili, tak jsme naprosto nepřipraveni na osudovou konfrontaci s takovou inteligentní a především zákeřnou bytostí, kterou ve skutečnosti je. Ale chvála Bohu za to, že Ježíš na Golgotě nad ďáblem zvítězil. A zvítězil s konečnou platností. A největší vítězství přináší také největší radost. A proto kniha Zjevení, vracíme se do 12. kapitole. Potom ve 12. verši můžeme číst, proto jásejte nebesa a všichni, kdo v nich přebýváte. Víte, tady z tohohle verše můžete pochopit, že ten boj se týká celého vesmíru. Protože tam je napsáno, jásejte nebesa a všichni, kdo v nich přebýváte, běda však zemi i moře. Neboť sestoupil k vám ďábel plný zlosti, protože ví, jak málo času mu zbývá.
Ano, ďábel ví, že už je poražený nepřítelem, že na konci bude zničen. A tak samozřejmě jeho zloba narůstá. Apoštol Petr zaznamenal další varování. První list Petru v 5. kapitola, verš 8. Buďte střízliví, buďte bdělí. Váš protivník ďábel obchází jako lev řvoucí a hledá, koho by pohltil. I když se Satan snaží o to nejhorší, tedy připravit co nejvíce lidí o věčný život, Bůh Stvořitel má plán obnovy. Ježíš Kristus byl ochoten zemřít, aby zaplatil dluhy za hříchy každého z nás. Protože tak nám může být odpuštěno a můžeme mít nádhernou naději na věčný život. Když se Satan setká s Kristem, tak dobrá zpráva je vždycky prohrává. Ďábel se snažil Ježíše zničit hned po narození prostřednictvím krále Heroda a byl poražen. Nezdařilo se. Pokoušel se pokoušet vyhladovělého Krista, který se 40 dní po svém křtu postil na poušti. Přišel opět v přestrojení za anděla z nebes a přišel se třemi velkými pokušeními a znovu odtáhl poražen. A nakonec všech útoků a pokušení ďábel podnítil zástup Bohem vyvoleného národa, tedy toho izraelského, aby zničil a zabil Ježíše na Golgotě. A zde byl ďábel poražen definitivně a navždy. Navzdory Golgotě a ukřižování přišlo vzkříšení. Chvála Bohu za to, protože Bůh dal svého syna, Ježíš dal sám sebe, aby zvítězil a zvrátil jinak náš zcela beznadějný osud. A tak to byla hodina vítězství na té Golgotě, kdy se všichni vězňové ďábla na zemi mohou být osvobozeni a propuštěni na svobodu. Takže jak jsme si řekli, den Golgoty se Satan stal definitivně poraženým nepřítelem. A Pán Ježíš Kristus jako vítěz získal, a to díky své výkupné smrti, právo zničit všechno zlo, ale také smrt a utrpení. Můžeme přemýšlet o zármutku, žalu a těžkostech v našem vlastním životě. Může nás trápit ztráta někoho blízkého a říkáme si, kde je Bůh v této mé bolesti. Ale Ježíš řekl, pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte a jste obtíženi břemeny a já vám dám odpočinek. Z Bible jsme mohli porozumět, že velký spor se týká i vašeho a mojeho vlastního života. Životní problémy se nikomu nevyhýbají. Rodina je základním stavebním kamenem lidské společnosti. Přesto rodinné problémy a rozvody, rozpady vztahů a nevěry, to je vše stále četnější. A tak může člověka napadat otázka, Bože, kde jsi v tomto mém trápení? Navzdory tomu všemu však můžeme vědět, že potřebujeme pomoc. Pomoc od Boha, jeho uzdravující dotek a vědomí, že nám otevírá svou lásky plnou náruč. A tak mám dobrou zprávu, když se blížíme ke konci této prezentace. Ježíš Kristus se brzy vrátí. Ne jako ten, kdo visí na kříži, ale jako král králů a pán pánů. Proto připravme se na setkání s ním, aby náš život dával smysl. Otázkou je, komu budeme věřit? Koho budeme následovat? Milujícího Boha nebo padlého anděla? Víte, neexistuje třetí varianta. Boj je totiž výhradně a pouze duchovní. Celý svět spěje k závěrečné polarizaci. Ale to jediné, co pro můj i tvůj věčný úděl je důležité, zní, na jaké straně stojíš ty a na jaké straně stojím já. V tomto vesmírném konfliktu nelze zůstat jakýmsi neutrálním územím. Proto, přátelé, já volím Ježíše. A koho volíte vy? Ježíš je uprostřed našich životů, zklamání i bojů. Chápe nesnáze, kterým čelíme.
Ježíš také zná bolest. Zakusil ji, když mu krutí lidé bičovali záda a probíjeli jeho ruce a nohy drsnými křevy. Ježíš zná i samotu. Zakusil ji, když visel sám v temnotě na kříži, opuštěn svými nejbližšími učedníky. Ježíš zná i chudobu. On, který vlastní úplně všechno v celém vesmíru, se pro nás stal chudým, abychom my jeho chudobou zbohatli. Když k němu dnes přijdeš, tak ti dá novou naději. Dá ti povzbuzení a naději, která vede až za hrob. Ale to nejlepší zprávou ze všeho je, že Ježíš znovu přijde, aby ukončil všechno utrpení na této zemi. Uvede nový svět, kterému říkáme Boží království. Hřích a hříšníci budou zničeni. Poražený Satan bude zničen s konečnou platností. A Pán Ježíš touží, aby každý z nás získal věčný život na obnovené planetě Zemi. Všechno však svěřil naši svobodné volbě. Koho si tedy zvolíš za svého pána a mistra? Zvolit si Ježíše znamená život. Bůh vám to požehnej. Amen.